letošního roku na celém světě. A tak budeme zvědaví, jak dlouho vydrží na čele a jestli náhodou nevydrží na čele až úplně do konce. Soupeřů je tu víc. Především v té poslední rozjížďce s jednou letošní takovou senzací, takým velkým objevem, francouzským párem. Ale tady to je dvojice, kterou trochu známe a trochu ne, přece jenom neúplně okoukaní, Ksenia Moňková a Kiril Chaljavin. A reprezentanti Ruska, kteří přestože patří už dlouhá léta mezi ruskou špičku, tak vlastně startují poprvé na podobné velké soutěži, protože se zkrátka nikdy na mistrovství Ruska až do letoška nedostali na stupně vítězů. Byla tam chybička, dostali se hodně blízko k sobě a hrozilo to kolizí. Ksenii to trochu vylekalo. Klasické pasodoble Espagna Cani. Sekvence, ve které mohou choreografové předvést svoje tvůrčí umění. Ale tady právě v závěru to nebylo rytmicky přesné. To byl ten, jeden krok. Krok, o kterém jsem mluvila, že to musí být mezi dobou. Se to musí stihnout. Kromě pasodoble se může použít ještě flamenkový rytmus. O ten se tentokrát postarala skupina Cantores de Hispalis a viděli jsme ruský pár Ksenia Moňková, Kiril Chaljavin, letošní ruští vicemistři stříbrní na mistrovství Ruska. Těm úsekům z povinného tance ještě doplňme vlastně, jak se hodnotí po technické stránce. Upozorňoval jsem na ty klíčové momenty. Ty jsou tedy vlastně v každé té části, ať v té povinné nebo v té částečně volné, vždycky tři. Každé trochu jinak a musí se buď splnit nebo nesplnit. V okamžiku, jakmile se splní, přibývá jeden level. Maximum jsou čtyři, minimum jeden. Ten jeden je vlastně jak za pouhé absolvování celé té sekvence. No a on je to docela rozdíl. Předvést, nepředvést, to je jeden bod rozdíl na každém jednom tom klíčovém momentu. No, nebyl to zase takový problém, jak to vypadalo na první pohled. Jsou hodně od sebe daleko, to také není zrovna nejlepší. Já se přiznám, že mi ten pár trošičku zklamal. Já jsem od něj čekala ještě více. Byly tam drobné chyby a sice ta choreografie s, myslím, Alexandrovi Žigurinu velice povedla. Mě trošku vadí u toho partnera taky až takové
přílišné grimasy. Jsem zvědavá na ten další ruský pár, který neznám, teda znám ho z juniorky, ale ne ještě ze seniorky, tak abych byla přesná. Takže myslím, že tento pár je opravdu třetí z těch ruských zástupců. No uvidíme, měl by být druhý, ale ono to pak samozřejmě nemusí tak vidět. A ty rozdíly opravdu jsou minimální mezi zbytkem ruského startovního pole. Pouze Ilinichová s Žiganšinem, jak konec konců naznačila i jejich účast ve finále Grand Prix, do které postoupili v celku bez nějakých problémů. Tak ti jsou vzdálenější své konkurenci. Jinak je to hodně vyrovnané a vlastně i, jak jsme říkali, že tu nejsou Sinicinová s Kacalapovem, tak i ti mají nepochybně šanci se dostat na mistrovství světa. Protože tam je to opravdu čekání na chybu a i kdyby třeba chyba v případě těch dalších dvou ruských párů nebyla, tak určitě bude nějaká prověrka v Rusku a všechno se to ještě bude jednou přemíchávat. Jeden bod srážky. A mně se také lépe líbily Španělé než tento pár. No to je až čtvrté místo. Ano. To už je docela, řekl bych, moc na tenhle pár, protože před nimi jsou i Dánové. A no, to už asi tedy Moňková s Chaljavinem opravdu nečekali. No.